Dobrý večer, vážení přátelé, nebo podvečer, protože už máme krásné léto. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je pan europoslanec za SPD Ivan David. Pane doktore, já vás tady vítám po čase na vlnách Svobodného rádia a přeji dobrý večer. Já vám rovněž přeji dobrý večer a těším se na otázky. Tak v první řadě by mě zajímalo, jak to je s těmi evropskými dotacemi zemědělcům. Já vím, že když se vyjednávalo v roce 2003 před naším vstupem do Evropské unie, tak že se řeklo, že nesmíme 7 let pracovat v Evropě, že takhle je to přechodné jakoby dobu. A že naši zemědělci dostanou také nižší dotace, snad jenom 30%. A pak už se o tom vůbec nehovořilo. Tak mě by zajímalo, jak to vlastně s těmi dotacemi je a jestli to zase není nějaká havodíra té Evropské unie vůči těm východním státům členským. No, v Evropské unii Evropská komise hovoří, je to oficiální název, o takzvané společné zemědělské politice. Ta zemědělská politika je společná v tom smyslu, že její pravidla určuje Evropská komise, ale ta pravidla nejsou pro všechny stejná. Takže já opakovaně protestuji proti tomu označení, které je matoucí společná zemědělská politika. Jeden člen parlamentu, který je chovatel dobytka v Nizozemí, veřejně mi na tu námitku odpověděl, že přece nemohou mít všichni stejné dotace, když to bylo v listopadu, když na Sicílii ještě teplo a ve Finsku už sněží. Takže to je samozřejmě jaksi slabomyslná námitka, ale ty důvody jsou úplně jiné. Západní Evropa má velké přebytky zemědělské produkce, kterých se musí zbavit. Z toho důvodu se je zbavuje tím způsobem, že dotuje produkci, dotuje vývoz a v těch zemích, kde ty dotace jsou nižší, samozřejmě nejsou schopni se bránit takto uměle dotovanému zboží, to znamená v podstatě dumpingovým cenám. Ty západní potraviny ve své velké většině by nebyly vůbec u nás konkurenceschopné, pokud by neexistovaly dotace. Za normálních podmínek by to bylo tak, jako je to třeba v Austrálii, kam lze dovážet cokoliv, ovšem výše cla odpovídá výši dotací. Takže v tom případě samozřejmě je obtížné s takovým dotovaným zbožím, které potom má zvýšenou cenu oclo, někde konkurovat. My jsme na tom tak, že v roce 2004, když jsme vstupovali do Evropské unie, tak bylo přislíbeno, a já nevím, jestli je to někde napsáno, nebo to byla jenom nějaká ústní deklarace, která někde zazněla. Pravděpodobně to bude někde uvedeno, já přesně nevím kde, že úroveň dotací soused sekačkou taká zavřu okno. Jo, okno. Já právě tam slyším ten zvuk, no. Tak, je to lepší. Tak. Že do roku 2013 ta úroveň dotací srovná. K tomu nedošlo ani v následujícím období, to znamená v těch dalších pěti letech a nyní v té další pětiletce se připravuje zase, řekněme, novelizace pravidel a zase se nepočítá s navýšením, dokonce se počítalo
se snížením zemědělských dotací, a to takovým způsobem, že by na tom výrazně tratila právě Česká republika. Je potřeba si uvědomit, že struktura zemědělství v každé zemi je jiná, samozřejmě jsou jiné i podmínky, jiné podnebí, jiná půda, jiné množství vláhy a tak dále. Nicméně důležitý je taky způsob hospodaření. V řadě zemí převládá hospodaření prostřednictvím rodinných farem, které se jaksi dědí z generace na generaci a které pracují s malou plochou. A tomu samozřejmě odpovídá i úroveň toho hospodaření, protože samozřejmě malý hospodář si nemůže dovolit drahou techniku, drahou technologii, nemůže samozřejmě mít spektrum kvalifikovaných odborníků pro každou jednotlivou činnost a tak dále. Zatímco u nás je průměrná výměra zemědělského hospodářství asi 133 hektarů, tak například v Polsku je to 9,5 hektaru. Ty rozdíly jsou propastné. Ve veřejnosti existuje taková představa, že co je malé, to je hezké, a že tedy ti zemědělci, kteří hospodaří v malém a kde jde o rodinné farmy, takže to hospodaření je jaksi lepší, že produkty jsou kvalitnější, péče o životní prostředí rovněž, že se neužívá tolik hnojiv, pesticidů, herbicidů, a prostě, že to hospodaření je jaksi zdravější, ekologičtější. To neodpovídá skutečnosti. Takže pokud se trvá v těch západních zemích na tom, aby na dotace dosáhli jenom zemědělci, kteří mají malou výměru zemědělské půdy, tak samozřejmě u nás velmi podstatná část zemědělských podniků by na ty dotace nedosáhla. Ono to bylo již v minulosti, kde existoval určité zastropování, to říkají capping, kdy ty menší podniky dostávaly více než větší, a trvá se na tom, aby ty velké podniky dostaly ještě méně nebo vůbec nic. Je potřeba si uvědomit, že ty dotace na výměru a na zemědělský podnik jsou limitované. To znamená, že když v nějaké zemi jsou velké zemědělské podniky, tak celkově ta země by za těchto podmínek dostala mnohem méně zemědělských dotací. A za to se například přimlouvá paní poslankyně Vrecionová za ODS, která minulý týden žádala evropského komisaře, aby opatření byla jednotná, aby jednotlivé členské země nemohly rozhodovat o tom, jak se budou dělit dotace nebo na to vůbec mít vliv, a to proto, aby velké zemědělské podniky ty dotace nedostaly. Čili paní poslankyně Vrecionová se přimlouvala za to, aby Česká republika dostala méně zemědělských dotací. Jo, čili o těch dotacích bych mohl mluvit dlouho. Je potřeba si uvědomit, že zatímco Česká republika dostává takzvané přímé dotace jenom na hektar výměry, tak v jiných západních zemích dostávají celé spektrum dalších státních příspěvků, tak aby se zbavili té zemědělské nadprodukce a aby ji uplatnili tedy v jiných zemích, které tím pádem zase dusí, pokud se jedná o jejich zemědělskou produkci.
Ano. Takže já bych tady uvedl pár příkladů. Vybral jsem si Dánsko na ornou půdu. Už je to zase staré pár let, ale na ornou půdu to bylo 150 euro na hektar. U nás je to asi 85 euro na hektar. Dále dostávali příplatek na dojné krávy, na jednu dojnou krávu 40 eur, na jalovici dalších 75 eur, pro chovatele ovcí 25 euro na jednu ovci, pro chovatele vepřů 34 eur na jednu prasnici, která je zařazena do stáda, na 10 slepic 50 eur, na krůty 5 eur na metr čtvereční, to jsou ty výkrmné plochy, na zaměstnance 5,5% z průměrné mzdy, příspěvek na krajinné prvky 6 eur na metr čtvereční, podpora producentů sladkovodních ryb 45 eur na 100 metrů čtverečních a tak dále. Takže když se navíc tedy ještě například likvidaci odpadů hradí stát, což u nás se musí hradit zemědělské podniky a tak dále. Takže když se to sečte, tak některé země mají čtyřnásobek dotací než Česká republika. No a pokud by je neměli, tak by se jejich zemědělství zhroutilo, protože jejich zemědělci by při jejich cenách, zejména pracovní síly a tak dále, vůbec nebyli schopni v zemědělství podnikat. Jo? Čili oni vlastně tím, že nám brání v tom, abychom se uplatnili a mají na to ty páky přes Evropskou unii, tak oni vlastně mají pocit, že to je vlastenecké, protože pomáhají sobě i za cenu, tedy že škodí jiným. Jo? Čili tím my se dostáváme, nebo už dlouhodobě jsme v postavení politického protektorátu a hospodářsky jsme tedy kolonií. Je to pravda, protože když si vezmeme, že jsme byli ještě v 90. roce potravinově soběstační a dneska ta soběstačnost je někde na hranici 30%, no tak je to způsobem... No to je vyšší, ale je potřeba si uvědomit, že se to těžko přepočítává, protože to záleží na tom, jakou komoditu máme na mysli. Já jsem to chtěl vzít v průměru. No, takže ten průměr se těžko přepočítává. Je to víc než 30%, ale je to rozhodně velmi podstatně méně, než tomu bylo před 30 lety. Přesně tak. A druhá věc je, s tím, co tam navrhují teďka, tak bychom v podstatě s těm našim zemědělcům, kteří se snaží pořád mocí mermo udržet se, tak že by to zase bylo hozený další klacek pod nohy. To znamená, že by se opravdu nacpali zase další a další zahraniční potravinářské zboží. Pane doktore, jak to s těmi kvótami na ten dovoz vůbec je z hlediska Evropské unie? Kvóty jsou na dovoz zboží mimo Evropskou unii, to znamená, co lze dovést třeba ze Spojených států, z Číny, to jsou dohody mezi Evropskou unii, jednotlivými zeměmi nebo skupinami zemí, tak tam existují kvóty, kolik toho mohou dovést. Jo. A ono, když se třeba uvede to množství, ty 100 tisíce tun hovězího, které se do Evropy dovezou z Brazílie, no tak hovořil jsem s jedním profesorem zemědělské univerzity a ten nad tím mávnul rukou a říkal, že jsou to dva obědy pro jednoho Evropana, takže to vůbec nehraje žádnou roli. A když jsem potom o tom mluvil s ministrem zemědělství Tomanem, tak ten mi říkal, že to teda vůbec není pravda, protože to je průměr na celou Evropu, ale většina toho hovězího pak skončí u nás. Protože pro západ není dost dobré a pro východ je příliš drahé. Takže zase představuje konkurenci pro naši výrobu,
My jsme v hovězím soběstační, dokonce část hovězího vyvážíme. Je to také v uvozovkách díky tomu, že spotřeba hovězího klesla o 60% za 30 let. Hovězí maso je drahé, ano, lidé to méně kupují, čili u nás se spotřebuje mnohem méně hovězího, tak přestože se ho méně vyrábí, tak ho máme vlastně nadbytek. Takže takhle vypadá situace. No a hrozí tady například, pokud je o to hovězí, další věci, protože má být omezena doprava živých zvířat na velké vzdálenosti. No a my vyvážíme hovězí na Balkán a do Turecka, na Blízký východ, což by fakticky bylo znemožněno. Jo? Čili řada těch věcí není ani úmyslné poškození, ale v důsledcích nás poškodí. Je celkem jedno, jestli to mysleli zle nebo dobře, ale výsledek je pro nás nepříznivý. Pane doktore, vy jste déle než rok v Evropském parlamentu. Píšete o tom velice zajímavé informace, které jsme předtím vůbec nedostávali, protože ti poslanci, kteří byli od roku 2004 zvoleni do Europarlamentu, tak se tam zkrátka schovali a už jsme o nich neslyšeli. Zeptám se vás, zdali po tom, co jste nám tady všechno říkal a co píšete, to znamená, že znáte fungování Evropské unie, domníváte se, že kdybychom, také položím otázku, co se bude dít, pokud setrváme stále v Evropské unii, jak ten vývoj bude pokračovat a co by nám hrozilo, kdybychom eventuálně nějakým způsobem se podařilo a my z té Evropské unie, podobně jako Velká Británie, odešli. Tady se strašilo, že bychom tady měli hladomor. Jak to vidíte vy jako člověk, který tam je u zdroje informací přímo v Evropské unii? Já bych to trochu opravil, já bych rozhodně si netroufl říct, že se vyznám ve všem, co se týká Evropské unie, protože v tom se nevyznají ani poslanci, kteří jsou tam déle než jedno období. Ale kdykoliv se tedy dozvídám nové a nové skutečnosti, tak jsem stále více jsem zhrozen z toho, jak to ve skutečnosti vypadá, že to je ještě horší, než jsem si představoval. Takže a na druhé straně samozřejmě, jak už to tak bývá, tak člověk si zvyká na to, že ty věci jsou příšerné a pak má problém je někomu popsat, protože když je popisuje jaksi klidným hlasem jako samozřejmost, tak mu nikdo nevěří, protože si to lidé neumí představit. Takže tady je samozřejmě hodně, hodně významná úloha psychologie, takových celkem samozřejmých věcí. Lidé mají tendenci většinou jaksi setrvávat tam, kde jsou, pokud není nutné se rozhodnout a odejít. Takže je to jistě drastický příklad, ale jestliže tedy Hitler hovořil o tom, že je potřeba se zbavit Židů, tak Židé sice za velké množství odcházeli do zahraničí, kde bylo bezpečněji, ale naprostá většina jich tedy setrvala v zemi, protože byli přesvědčeni o tom, že když neprovedli nic zlého, že jim nikdo nic zlého nemůže taky udělat. Takže je potřeba si uvědomit, že ta perspektiva, která by nás čekala, není jenom pokračováním současnosti, ale prohlubováním těch tendencí, které můžeme pozorovat. Jo, tady bych citoval klasika Karel Jaromír Erben v té Kytici v jedné té básni říká: lépe v bláhové naději sníti, než strašlivou poznatí jistotu. Čili
lidé se vyhýbají tomu, aby se vlastně dozvěděli nepříznivé skutečnosti. Jo? Oddalují vyšetření při podezření na zhoubnou nemoc a tak dále, protože mají strach se to dozvědět vůbec. Nechtějí s tím být konfrontováni. Takže situace vypadá tak, že na jedné straně tady máme velmi bizarní ideologii, kdy jaksi se věří, že nejenom, že lidé mají rovná práva, to je úplně v pořádku a nikdo by to nespochybňoval, ale že lidé jsou stejní. To znamená, že je potřeba ke všem přistupovat stejně, bez ohledu na to, jak se třeba podílejí na prospěchu společnosti nebo jaká je jejich rozumová vyspělost a tak dále. To, jakože děti mají rozhodovat o věcech, které přesahují jejich zkušenost a představivost a tak dále a tak dále. Bylo by toho mnoho. Ta ideologie je bizarní, potom je to záležitost té představy, že člověk je vlastně škůdce, zvláště když má bílou kůži, a že by se měl stydět za to, že žije a že by bylo jaksi dobré, aby uvolnil prostor například divoce žijícím zvířatům. Teď narážím na to, že spousta bojovníků za ochranu přírody má velikou radost toho, že přibývá vlků, ale je potřeba si uvědomit, že vlci jsou sice krásná, inteligentní zvířata, zajímavá, nicméně působí velké hospodářské škody a z toho důvodu byla vždycky snaha omezovat jejich stavy a nyní je teda snaha jejich stavy neomezovat a projevuje se radost jaksi z toho, že se dramatickým způsobem rozmnožily vidry. Všichni si pamatujeme, to už existuje delší dobu, jak je to s kormorány a tak dále. Všichni mají právo tady žít, mají právo se sem přistěhovat. To znamená, že lidé, kteří se nějak nepodíleli na rozvoji této společnosti a mě to ani nemají v úmyslu, tak jak si podle této ideologie mají právo tady žít, protože přesně přece máme všichni stejná práva. Jo? Čili povinnosti nemáme, takže zásluhy mít nemusíme, abychom něčeho dosáhli. Prostě máme být opečováváni a odměňováni za to, že prostě existujeme. To si myslím, že je velice zhoubná ideologie. No a vedle toho je tady ideologie zdánlivě opačná, a to je takový ten, řekněme, extrémní snaha se starat výhradně o sebe. To znamená být lhostejný vůči jiným, což jak se zdá, tak ty jednotlivé v té ideologii situaci neodporuje. Takže se jaksi toleruje, že někdo škodí ostatním a bere se to tak, že jaksi za to nemůže, že to je bezmála jeho právo. Zapomíná se na to, že lidské chování je možné korigovat pouze odměnou a trestem. Já zdůrazňuji obojím. Nelze jenom odměňovat nebo jenom trestat. Takže aby člověk se choval jaksi náležitým způsobem a byl přijatelný pro společnost, teďka určitě bych šel velmi, velmi na nervy lidem, kteří jsou takzvaní sluníčkáři, protože pro ně je přijatelné všechno, no, tak prostě tito lidé prostě jsou akceptováni bez ohledu na to, jestli mají nějaký tedy podíl na společnosti. Jo. To se projevuje i v tom, že se pokládá za normální, že jako daně jsou vnímány jako zlo,
že podporovány jsou i podniky, které platí daně v daňových rájích, že vůbec jsou trpěny daňové ráje. Ale to znamená, že je legální naprosto parazitovat na společnosti a přitom se tedy podílet na jejím na tom, co ta společnost lidem přináší. Takže na druhé straně je tendence lidi, abych tak řekl, šetřit v tom, aby se příliš třeba děti nevyčerpávaly přílišným studiem, čili, jak mi řekla jedna známá učitelka, už ji nebaví poslouchat, jak za ní stále chodí rodiče a chtějí po ní, aby toho po těch dětech chtěla mnohem méně, aby měli příznivější prospěch. Prostě proto, že my jsme vystaveni celosvětově nějaké konkurenci a jestliže například ve východoasijských zemích jsou školy velmi náročné a u nás velmi klesla úroveň, to vám asi potvrdí každý učitel, který v tom oboru působí déle, no tak asi v té konkurenci neobstojíme. No a to jsou věci, které přicházejí ze západní Evropy. Je to celá řada dalších bizarností od té imigrace přes teda toleranci parazitního chování a podobně. A pokud tedy zůstaneme v Evropské unii, tak budeme muset taksi převzít tyto patologické jevy jako normu, což samozřejmě povede k tomu, že se naše společnost bude vyvíjet nepříznivě. Dále máme postavení kolonie, což samozřejmě znamená, že je velká péče o to, aby u nás nestoupaly příjmy, aby lidé zde byli chudí a aby ti, kteří jsou talentovaní a zadarmo vystudovali, tak aby odcházeli, což samozřejmě zajišťuje úpadek země. No, čili to jsou věci, které lze předpokládat, pokud budeme stále setrvávat v Evropské unii. Jako obrovské plus se vždycky uvádí možnost cestovat. No, to je naprosto nesmyslný, absurdní argument, protože jistě i Norové, Islanďané, Švýcaři mohou cestovat, aniž by byli v Evropské unii. Jo, čili stejně tak studovat v zahraničí. Čili to jsou samozřejmě bizarní argumenty, které nicméně jsou zdůrazňovány jako to nejpodstatnější. No a co nám hrozí po té stránce hospodářské? No pokud bychom, protože už tady nám skoro žádné podniky nepatří, je to méně než polovina, a z těch velkých skoro nic, tak je obava, že ty podniky, kdyby tady ti podnikatelé neměli ona zvýhodnění, která jim byla poskytnuta, takže by odešli, což se v mnoha případech už stalo. No ale my bychom nebyli vázáni evropskými pravidly a je potřeba si uvědomit, že ty evropské země, které nejsou v Evropské unii a které jsou v Evropském sdružení volného obchodu, tak mají smlouvu s Evropskou unii, tak a pokud se jedná o průmyslové výrobky, tak s nimi mohou obchodovat za stejných podmínek jako země Evropské unie. To se netýká zemědělství a rybářství nebo rybolovu, tam ty podmínky jsou odlišné, ale pro nás by byly výhodnější. Čili odchod z Evropské unie by nebyl nekomplikovaný, protože samozřejmě by to vedlo k určitým problémům a potížím, které by se Evropská unie snažila způsobit, tak jako se snaží působit Spojenému království po jeho odchodu, ale neznamenalo by to nějakou zásadní tragédii. Daleko horší je, když v Evropské unii zůstaneme pro tuto národní komunitu, než když z ní odejdeme.
Ano, je to, podívejme se jenom na zářný příklad toho, mluvil jste, pane doktore, o tom cestování. Ano, cestování bez hranic v podstatě bylo příjemné, člověk projel, prolítnul, ale spousta lidí už dnes do těch metropolí západních zemí nechce jezdit, protože ty už jsou v podstatě pro nás, pro bílého Evropana velmi nebezpečné, protože tam se stal bílý Evropan lovnou zvěří. Takže nevím, proč by se pořád jednou otáčeli ti sluníčkáři na tom možnosti cestování. Já osobně se teda bych nikdy už na západ nevypravil, protože bych měl strach tam, abych se vám přiznal jet, protože vidím příliš mnoho těch videí a hlavně už mi tam bych scházela ta atmosféra. Jo, už já, když se koukám na staré filmy z Francie, Montmartre, tak a vůbec na Sacré-Cœur, tak tam byla atmosféra. Člověk tam byl ještě v zaklidu a úplně to nasával. Teď, když tam přijedete, tak ta atmosféra, nebo já tam nebyl od té doby, mě ani nechci, ale když jsem viděl ty videa, tak ta atmosféra je pryč a připadám si jako někde na arabském bazaru na některých těch třídách. Takže ptám se, pokud zůstaneme v Evropské unii, hrozí nám to, že nám i přes náš odpor, a teď mám na mysli celou východní Evropu V4, že i přes odpor té V4 nám sem přece jenom násilím spoustu těch migrantů vecpou a my s tím nebudeme moci nic dělat a ty migranti tady budou dělat přesně to, co dělají na ten západ od nás. No, to je samozřejmě stále ve hře, ale ta situace není vůbec tak jednoduchá, protože, jak víme, tak například Poláci, a to není nějaká bezvýznamná země, tak mají skoro 40 milionů obyvatel, tak Poláci konstatovali, že pokud by měli být jaksi nuceni přijímat muslimské imigranty, takže z Evropské unie raději odejdou. To je oficiální stanovisko, to není nějaké volání jednotlivců. Ano, četl jsem taky. Pokud se jedná o Maďarsko, je to podobné. Ty postoje v řadě zemích se prudce změnily po té, co majorita ustoupila do pozadí a uplatnily se reálné zkušenosti. Takže oni si uvědomují, že Evropská unie by se rozpadla, pokud by jaksi byla snaha násilně vnutit imigranty do těch zemí, kde teda je nechtějí. Tak oni lidé jako už nechtějí nikde. Nicméně jaksi vlády se k tomu staví netečně, takže další imigranti do těch zemí proudí. Protože se může volně cestovat, tak samozřejmě může se pohybovat po Evropě nejen dobro, ale i zlo, jaksi ve formě zločinných individuí, ve formě tedy zboží, jako jsou návykové látky a podobně. Takže my jsme stejně konfrontováni jaksi s tím, že sem přicházejí tyto věci. A pokud se jedná o migranty, no, tak ty přicházejí hranice volně a nejsou nikde jaksi zastavováni. Kontrolováni jsou samozřejmě, ale pokud mohou doložit, že čekají někde na azyl v nějaké zemi, no, tak si je potřeba je nechat dál na celá léta čekat. A teď je tendence změnit ta pravidla tak, že pokud čekají dlouho a azyl nedostanou, tak ho dostanou prostě proto, že čekají příliš dlouho. Takže tady je celá řada rizik. Já se domnívám, že jak si ještě dnešní mladá generace bude konfrontována
s věcmi, které bychom pokládali za apokalyptické. Velmi to připomíná ten román 1984 od George Orwella. Tam taky šlo v podstatě o zásadní změny během jedné generace a vypadá to samozřejmě v tom románu bizarně. No ale my to dneska už víme, když jsme byli ve Francii před 15 lety a když tam přijedeme dnes, tak vidíme, že to je úplně jiná Francie, kde lidé jsou velmi ostražití a nejistí a kde do řady čtvrtí jaksi je velmi nebezpečné chodit a v těch čtvrtích prostě stát nemá vliv. Tam platí právo těch přistěhovalců a stát není schopen jim vnutit, aby se chovali podle práva té země, ve které žijí. Víte, pane doktor, já si myslím, že ten stát by byl schopen, ale vládne ve světě duch naprosto, řekl bych, šílené pseudohumanity, protože se neměří stejným metrem. Zatímco proti protestujícím žlutým vestám francouzská policie zasahovala velmi brutálně, včetně střílení gumových projektilů do obličejů těch žlutých vest, tak v té době, když tam zapalovali ti migranti auta, tak titíž policisté v těch obrněných jednotkách před nimi utíkali, protože neměli rozkaz nezasahovat. Takže oni by se dokázali bránit, ale museli by ty vlády chtít se bránit. A bohužel, co říkáte na to, že lidé si pořád dokola volí ty, kteří je vedou v podstatě do záhuby. Jak si to vysvětlit? Já si myslím, že podceňují zásadním způsobem ty aspekty fungování, které jsou v podstatě určující. Takže prostě ta témata, která souvisí s bezpečností, tak samozřejmě lidé uvádějí bezpečnost jako jednu z nejpodstatnějších věcí, ale pak si zase volí politické strany, které jaksi na té bezpečnosti tolik nelpí. Takže protože si je volí podle nějakých jiných parametrů, podle toho, co jim doporučila média, co jim ukázala v televizi, kolik kdo dal milionů do propagace. No a potom samozřejmě mohou být voleni takoví politici, jako je paní Čaputová na Slovensku, za kterou není vůbec nic a která snad vypadá dobře, pokud se jedná o její exteriér, ale vypadá špatně, pokud se jedná o její interiér. Hezky řečeno. Přesto byla zvolena. Takže prostě ti lidé nepokládají toto za podstatné. Mnoho lidí tady se děsí, co bude, až při všech jaksi možných výhradách současnému prezidentovi a předsedovi vlády, co tady nastane, až tedy oni odejdou, protože tady není nabídka politiků, kteří mají reálnou šanci na zvolení a současně by představovali nějakou pozitivní změnu. Kteří by se dokázali postavit těm tendencím, které nás vedou v podstatě ne, že by lidé byli tady vyvražděni nebo vymřeli, ale prostě ta společnost přestane fungovat tak, jak fungovala doposud. Znamená, část lidí odejde, dojde k úpadku, vymění se obyvatelstvo. Vždyť z historie takových příkladů známe dlouhou zadu a víme, že existovaly významné kulturní národy, které prostě někam zmizely a ti potomci, kteří se k tomu národu hlásí,
tak jaksi kulturně nemají s tím původním národem mnoho společného, protože ta komunita může existovat jen při určitých podmínkách, při určité velikosti a tak dále. Takže je tady možné, že budeme konfrontováni, možná, že i my v našem věku, s tak prudkými změnami, že v podstatě bude to znamenat, že už je to úplně, úplně jiná země. To na tom ještě nejsme nejhůře, protože si uvědomme, jak obrovský úpadek je v členských státech Evropské unie, jako je Rumunsko, Bulharsko, Lotyšsko, abych uvedl takové obecně známé příklady. To jsou země, ze kterých odešla třetina obyvatel, kde tedy došlo k úpadku prakticky všeho. A přitom, když se podíváte na oblibu Evropské unie v těch zemích, tak ta je docela vysoká, vyšší než u nás. Jo. Takže člověk si klade otázku, jak je to vůbec možné. Ta jejich země v hlubokém úpadku, protože tam vše bylo vykradeno, a lidé jaksi setrvávají na tom, že se jim to líbí. No tak jsem, ptal jsem se na to jednoho známého a ten mi řekl, no oni to vnímají tak, že Evropská unie jim umožňuje, aby do těch západních zemí Evropské unie před tou bídou, která tam vznikla, utekly. Tak, a ano. Umožňuje jim, aby v západní Evropě dělali naprosto podřadné práce, které by místní nedělali. A oni jsou za to vděční a proto mají rádi Evropskou unii, protože tatínek tam pracuje, posílá domů peníze, aby ta rodina nežila tak nůzně, no, protože tam nejsou pracovní příležitosti. Takže je to paradoxní, měli bychom si uvědomit, kam směřujeme a jestli tam opravdu chceme směřovat. Přesně jste to popsal, já mám taky takovou zkušenost, protože jsem se po mailu bavil s jedním naším posluchačem, který žije tady v České republice a pochází z Bulharska, umí už česky, a ten je nadšený přívrženec Evropské unie, protože tady pracuje, nevím, co dělá, pracuje, vidí, říká, že si oproti Bulharsku vydělá strašně moc a živí tím celou svou rodinu, tak tito lidé jsou samozřejmě pro zachování Evropské unie a pro co nejvyšší členství, protože pokud by to skončilo, no tak by o tuhle tu možnost výdělku přišli. A... No tak ten úpadek by zůstal. Já se neobávám, že by jim někdo vzal jejich bídu a příležitost pracovat na podřadných místech, protože viděli jsme to právě teďka, omlouvám se, že jsem vám skočil do řeči, ale viděli jsme to krásně teďka na té pandemii COVID-19, kdy se v řadě oblastí zhroutilo zemědělství v západní Evropě, protože tam nedorazili ubožáci z Ukrajiny, Polska, Balkánu, Maroka, Alžíru a tak dále, aby tam sbírali ranou zeleninu, aby tam sbírali vřest a upravovali květiny pro evropský trh a podobně. Takže ten západ je naprosto závislý na té otrocké práci v řadě oblastí lidí z východní Evropy a ze severní Afriky. Tím nemyslím ty imigranty, kteří nehodlají pracovat, ale myslím ty lidé, kteří tam jezdí za prací, protože bez nich ty místní to neudělají a bez nich ta sklizeň vůbec není představitelná. Jasně. Já bych teď, pane doktore, přišel na další téma. A je to téma, kterým se také hodně zabýváte. Je to téma Řecko, Turecko a Turecko-Líbie. Zatímco v Turecku je legitimně zvolený představitel Haftar, tak Evropská unie... No v Líbii, to jste chtěl říct v Líbii. V Líbii, a já jsem řekl co? Turecku jste řekl. Pardon, já jsem říkal takhle, já myslel jsem takhle. Je tam vztah Řecko-Turecko a Turecko-Líbie. Tak, a teďka chci říct jenom to,
že zatímco ten Haftar je legitimně zvolen, tak ten, co tam vládne okolo toho Tripolisu, tak ten je uměle tam dosazený. Ale co říkáte na to, že sice je tam blokáda do Libye dovážet zbraně, takže se to hlídá loděmi spojeneckých států Evropské unie. Ale teď jsem zrovna četl, že tam normálně proplula turecká loď, která tam dováží tanky. Tak mi to vysvětlete, to ta turecká loď, která nemůže být nějak malá, když veze tanky, tak to tam jí schválně pustili, nebo jak to tam vůbec může takhle, na které straně stojí Evropská unie? Na straně Turka, který tam je agresivní, a nebo na straně legitimně zvoleného představitele země? No samozřejmě, že na straně Turecka. To je zřejmé jako z výstupu, nebo z toho, jak já jsem opakovaně tedy vystoupil proti tureckému chování, ať už tedy v Egejském moři nebo v Sýrii. Žádal jsem v Evropském parlamentu hospodářské sankce. Nebyl jsem sám, někteří poslanci žádali vlastně přerušení vyjednávání o vstupu do Evropské unie pro Turecko nebo zrušení toho vyjednávání. Nic z toho samozřejmě neprošlo. To je jako když házíte hrách na stěnu. Oni si to vyslechnou, oni vědí, že mají Turecko podporovat. Německo podporuje Turecko tradičně už od 19. století a oni si prostě na Turecko nenechají sáhnout. Takže takhle to je, takhle se Evropská unie chová. No a v konfliktu těch dvou zemí, které obě jsou v Severoatlantickém paktu, Řecko a Turecko, no tak je evidentní, že Řecku tedy nepomáhá nikdo. Takže Řecko je nucené si pomáhat tím, že hledá spojence v jiných zemích mimo Evropskou unii. No, to se mu částečně daří, ale je pod obrovským tlakem. Takže já si myslím, že Evropská unie by se měla starat o své členské země, ale jak je vidět, tak ten zájem je úplně někde jinde. No, není se co divit. Podívejte se třeba nákladní vozy a autobusy Mercedes. Firmy Mercedes se vůbec nedělají v Německu, ale v Turecku. Takže tam je ta vazba jasná. Na druhou stranu, když jich tam mají těch Turků natahaných v Německu strašně moc, když měli předvolební kampaň, když měl Erdogan, tak se chtěl dokonce jet do Německa tu dělat předvolební kampaň, protože většina těch Turků má dvojí občanství, takže ho může volit. Pak to tedy zakázali, ale jak myslíte, že dopadne ten konflikt? Ubrání se Řecko ty svý ostrovy, kde jsou ty naleziště plynu, zemního a ropy před tou invazí, tou agresí Turecka, když je v podstatě bez podpory Evropské unie? No to je samozřejmě otázka. Řecko samo, pokud mluvíme o jejich oficiálních představitelích, se chová trochu jako kdyby to byla nějaká lapalie, nebo se tak vyjadřují, aby jaksi neprohloubili ten konflikt s Evropskou unií, který spočívá v neochotě Evropské unie podporovat Řecko proti Turecku. No a prostě ta rozpínavost Turecka je fakticky podporována nebo jí uhýbána. No, jak si nevybavit analogii s Hitlerem, kdy například mělo být demilitarizované Poruzí podle smluv po první světové válce a prostě Němci tam napochodovali a začali vyrábět zbraně ve velkém množství, včetně teda zbraní, které byly pro ně smluvně zakázány a nikdo neudělal vůbec nic. Takže samozřejmě Turecko se chová podobně, protože jedna věc
věc je, jestli vám někdo něco zakazuje, a druhá věc je, co vám může udělat, když to nebudete respektovat, ten zákaz. No a samozřejmě turečtí představitelé vědí, že jim nikdo nic neudělá, když ta pravidla mezinárodní, jaksi, mezinárodní právní normy, když nebudou respektovat. Tak, to, že projíždějí tam turecké lodě, to není jeden případ, to je prostě pravidelná záležitost. Prostě je to jako s těmi policisty, jak jste říkal, oni mají pokyn nezasahovat. Takže oni tam jako hlídkují, tak jako když ta policie na ulici, aby přihlížela nějakým nepravostem a nezasáhne, protože když zasáhne, tak bude potrestána a možná, že když nezasáhne, bude také potrestána. Takže se snaží hlavně tam jako nebýt, spíše přejít na druhou ulici. Jo. Takže na druhou stranu ulice. Takže takové je jednání Evropské unie dnes. Co říkáte, pane doktore, na to, co se děje teď po světě, po Evropě, ale hlavně ve Spojených státech, kde už jsou tak daleko ti protestující, že donutili v Minneapolis městskou radu uvažovat 9 ze 13 členů městské rady v Minneapolis už souhlasí s tím, že rozpustí svoji policii, protože si to ti protestující, kteří protestují proti tomu zabití toho zločince, recidivisty Floyda, že si to vynutili. Ale jak to vidíte, pane doktore, má to vůbec tohleto nějaké slušné řešení, anebo to znamená konec státnosti tak, jako jsme byli zvyklí, že ta státnost existuje? No víte, pokud dojde k zrušení policie, tak samozřejmě ta policie bude někým nahrazena. Pravděpodobně to budou ozbrojení občané, kteří si vytvoří svoji vlastní jakousi domobranu, protože pokud se neodstěhují, budou tam chtít žít i nadále, tak budou samozřejmě chtít bránit své životy, zdraví, majetek a tak dále. Bezpečnost svých rodin. Takže jako společnost bez možnosti zasahovat, předcházet konfliktům, bránit právo, společnost existovat nemůže. No, došlo by k naprostému rozkladu. Já si myslím, že ten rozklad ve Spojených státech došel opravdu hodně daleko. Tady občas se nabízí otázka, zda je možné u nás v České republice, aby docházelo takovým násilnostem a rabování jako ve Spojených státech. Já si myslím, že to zatím možné není, ale tak, jak vidím, jak se posunují normy a jejich vnímání, tak to může za pár let, za 10-15 let být docela reálné. Ono je taky ale vidět ten různý přístup. V těch větších městech vládne ta ulice. Tam jsou ty policisté v defenzivě. Na malých městech viděl jsem videa ze Spojených států v menších městech, kde přesně tak, jak jste to říkal vy, pane doktore, ti lidé, většinou to jsou farmáři, kteří tam v tom okolí na venkově mají ty své farmy, tak ty jsou ozbrojení. A ty si tam udělali hlídky, nějakou jakousi domobranu, a v těch menších městech toto násilí a rabování zkrátka nepřipustili. Takže tady je asi cesta. Jedině, že si to ti lidé vemou do vlastních rukou, ale to potom nepotřebují platit daně a mít stát. Já si myslím, že asi teď jak si ztratím hodně sympatií, ale musím říct, že toto prostě není cesta. Ti lidé, kteří jaksi berou v úzovkách právo do svých rukou, byť jsou nějak organizováni, tak jsou nebezpečím pro možnost eskalace násilí. Jak mi řekl tedy bývalý spolužák, který žije ve Spojených státech, tak říkal,
víš, oni ty farmáři, on se jim říká rednecks, jako, že mají červený zátylky, jak jsou ohnutý s těma hráběma, tak to jsou lidé, kteří jsou nesmírně nebezpeční, protože nikdy nemají daleko k agresi, protože prostě žijí ve společenských podmínkách, kde jaksi hrozba agresí je normou. No a pokud se tam začne střílet, no tak je pravděpodobný, že ti vůči nimž bylo postupováno násilně, budou postupovat stejným způsobem a vznikne jakási občanská válka. Nikoli v pravém smyslu, protože to nebudou dvě organizované skupiny, ale budou to dvě neorganizované skupiny nebo minimálně organizované, které proti sebe budou bojovat. A to si myslím si, že takhle vypadal Divoký západ na konci 19. století. Přece víme, že ti šerifové tam byli jaksi voleni, protože byla potřeba jakéhosi pořádku, jakési instituce v podmínkách, kde prostě stát byl příliš slabý na to, aby mohl zjednat pořádek. Takže já v tom vidím velké nebezpečí a myslím si, že u nás je to taky tak. Já si pamatuju v 90. letech, když se tady hovořilo o tom, že vlastně policie je zločinná a omezuje lidská práva, tak policisté byli v obrovské defenzivě a téměř se báli zasáhnout proti čemukoliv. Jo, čili to se potom jako zlepšilo, ale i dnes jaksi policisté často se bojí zasahovat, protože jsou dvě rizika. Budou trestáni za to, že zasáhli, nebo trestáni za to, že nezasáhli. Proto taky ve Spojených státech, já jsem se zabýval sebevražedností dost, ve Spojených státech je vysoká sebevražednost u policistů a je to velmi tedy frustrující povolání. No, vím o tom. Vím o tom. Víte, ono, pokud by i v těch menších městech, pokud by, ale i v těch velkých městech, pokud by se zasahovalo přesně podle práva, padni komu padni, bez ohledu na to, jestli je bílej nebo černej, tak by to bylo v pořádku. Ale tady už je opravdu i v těch Spojených státech, ale už i tady v té Evropě, je tady hon na bílého člověka. To jsou bílý člověk, mně to tak připadá, je pomalu lovnou zvěří. Takže já nevím, jak si to představuje ta druhá strana. Protože oni viditelně nechtějí v té Americe, aby tam byl klid. Představte si, že tam byly nápisy, tenhle obchod nerabujte, ten patří Černochovi. Vedle byl obchod bílej, ten vyrabovali. Na černošský no, obchod tak, nešli. Já si myslím, že takhle jednoduché to zase není. Ten rasismus je tam samozřejmě na obou stranách. A jak jsem se dozvěděl od našeho vyslance, vlastně se ještě vlastně zhoršil a vyhrotil za poslední léta. Samozřejmě od těch 60. let, kdy ten rasismus v jižních státech, kde bývalo otroctví, prostě přežíval v neúnosné míře, kdy černoši nemohli do autobusu a nemohli tam sedět a nemohli studovat a tak dále, tak to se změnilo, ale rasismus samozřejmě zůstal na obou stranách, jako mezi černochy černý rasismus vůči nečernochům a mezi bělochy bílý rasismus vůči černochům. Samozřejmě, že řada lidí to neakceptuje a přestože jsou černí, tak se chovají korektně k bílým a naopak. Bílí se chovají korektně k černým, jo, ale přeci jenom ta černá část populace má nižší příjmy, je na tom sociálně hůř a já teď nehovořím, proč to tak je, ale je to tak. A oni samozřejmě, lidé mají obecně tendenci hledat příčiny mimo sebe. Jo? Málo kdo říká, za to můžu já. Byl jsem línej, nic jsem se nenaučil, ničím jsem se nevyučil, pracovat se mi nechce. Ale řekne, já jsem oběť rasismu, takže co mi nedáte, to si vezmu. Takže jako takhle to prostě vypadá a podle našeho pana velvyslance
před 30 lety to vypadalo tak, že smíšená manželství, což je krásný ukazatel jakýchsi vztahů mezi rasami, mezi černými a bílými, bylo, že těch smíšených manželství bylo 0,8% ze všech manželství a dneska jich je 0,1% ano, ze všech ano. manželství. Takže jako to je krásný ukazatel toho, že ta situace se nijak nezlepšila. Jo? To, jenom samozřejmě se nás snaží přesvědčit a je to propaganda, já se tomu nedivím, protože jednak chtějí, aby existoval dobrý obraz společnosti a jednak řekl bych, že klamou sami sebe. Prostě, ale ten vztah mezi rasami se nezlepšil. Za to například... Pane doktore, já bych teďka navrhnul... V státech mají velikou autoritu. Jo. Pane doktore, máme po 8. hodině, nechte si ten případ, potom po přestávce se o tom budeme bavit dál, ale teď si dáme 4 hodinky do 4 na 9 přestávku, abychom se mohli to občerstvit a potom nezapomeňte, co jste chtěl říct, potom to potom dořešíme, ano? Přestávce. Takže my si pustíme pár pěkných písniček. Zůstaňte prosím napřímo, nevypínejte Skype. Je po přestávce. Já volám pana doktora Davida. Pane doktore, slyšíme se? Ano, já jsem přítomen. Takže ještě jednou dobrý večer. A já se omlouvám, že jsem vás přerušil před přestávkou, tak bych poprosil, abyste myšlenku dokončil, než dáme prostor našim posluchačům na otázky. No, já jsem chtěl říci, že ve Spojených státech, pokud jsem informován, tak naopak lidé asijského původu mají velikou autoritu, protože se předpokládá, že jsou pracovití a vzdělaní víc než tedy bílá populace. Jsou také ve škole zpravidla nejúspěšnější, čili mají vyšší společenský statut než tedy průměrný Američan ve svém průměru. A jde to tak daleko, že se vyskytuje, že se mohou vyskytovat u nemocných schizofrení černé pleti blud, že je Číňan. Jo, představte si megalomanický blud černocha, schizofrenika, který je bludně přesvědčen, že je Číňan, tedy něco jako lepšího. Jo, čili tím jako chci říct, že to, že někdo jiné rasy, tak to neznamená, že je pouze podceňován, může být také samozřejmě a priori vysoce hodnocen, prostě proto, že se od něj očekává jaksi usilovná práce a jaksi vyšší kvalifikace a snaha. Jo, čili takhle to vypadá a prostě v řadě rodin je taková tradice, že se snaží dosáhnout co nejvyššího vzdělání, přestože třeba ty děti nemají takové nadání jako v jiných rodinách, kde jsou třeba nadané děti, ale je rodinná tradice, že prostě vzdělání nemá takovou váhu pro ty lidi. Čili to hraje velmi podstatnou roli, protože ti lidé, kteří se lépe uplatní, jsou spokojenější a mají vyšší společenský statut a tím pádem jako nemají ten pocit frustrace, který právě vede ke konfliktům. Abych jenom dodal jednu věc, že je poměrně zajímavé, že Asiaté jsou rozšířený po celém světě od Spojených států přes Evropu až do Austrálie a já jsem nikdy nezaznamenal, že by tam byly nějaké rasové bouře směřované k těm Asiatům. Podívejme se jenom u nás, kolik tady máme Vietnamců. Já jsem přesvědčen o tom, že jich tady je mnohem víc, než se oficiálně udává. A přitom, když se bavím s lidmi, tak proti Vietnamcům až na malé výjimky, to jsou ty pěstitelé té marihuany a těch je míň, to je v každé komunitě, tak nejsou žádné výhrady.
na rozdíl od jiných komunit. Tak je to asi tím, že oni opravdu se začlenili do té společnosti a hlavně, pane doktore, není to tím, že oni pracují usilovně a dodržují zákony těch zemí, kde žijí? No, ona ta tradice, oni se nezačlenili možná tak úplně. Oni samozřejmě si udržují ty silnější vztahy uvnitř vlastní komunity, ale respektují tu druhou komunitu, tu, která je v té zemi dominantní, nesnaží se jí vnucovat svoje zvyky a zájmy a nesnaží se, aby ostatní se přizpůsobovali jim, oni sami se snaží se přizpůsobit, aby vyhověli. Jo, je to prostě úplně jiný přístup a slyšel jsem rozhovor s českým hercem vietnamského původu. Jako všimněme si také, že ti Vietnamci mluví zpravidla tak dobře česky nebo i jinými jazyky, že když je slyšíte v telefonu nebo z rozhlasu, tak ani nepoznáte, že to je člověk z jiné kultury, což souvisí zřejmě s hudebním sluchem, tak on říkal, že to, že jsou mezi nimi jaksi neuměrně vysoký podíl pěstitelů marihuany, že vyplývá právě z jejich snahy se uplatnit ve společnosti. A ti, kteří třeba začali tady podnikat a nebyli úspěšní, tak mají pocit, že rodinu musí zabezpečit stůj co stůj i za cenu, že budou tedy podnikat v oblasti, která je riziková nebo kde se jedná o nedovolené podnikání. Takže to je prostě jinak. A na druhé straně jsou zase komunity, kde prostě neuplatnit se, být trestán, být ve vězení, absolvovat zvláštní školu, přestože ten člověk má dostatečné nadání, aby absolvoval školu běžnou, že jaksi není žádná ostuda. Čili je tam menší tlak na to, aby ti lidé se prostě snažili dosáhnout lepšího uplatnění. Což samozřejmě vede k horšímu uplatnění a k tomu pocitu frustrace a k představě, že příčinou jejich neúspěchu je rasismus. Ten rasismus se tam samozřejmě na té věci podílí prostě proto, že vycházíme z nějakých zkušeností jednak a jednak tedy z obecně rozšířených předsudků a jestliže máme zkušenost s nějakou komunitou a přijdeme do čtvrti, kde ta komunita převládá, no tak samozřejmě trpíme větší úzkostí a zajímáme se o to, jestli máme tu peníženku dobře teda zabezpečenou a jestli jako tam se nepohybují lidé, kteří vypadají podezřele a podobně. Takže samozřejmě, že toto také hraje podstatnou roli. Tak teď jdeme na naše dotazy na našich posluchačů. Tady píše paní: vážený pane poslanče, velice si vážím vaší neúnavné práce pro naši zemi v Europarlamentu. Obdivuji vaši píli, skromnost, vlastenectví a pevně věřím, že vás v uvozovkách nepostihne záchvat ješitnosti a že takový zůstanete i nadále. S přátelským pozdravem vám, panu Kapalovi, i všem posluchačům přeje Olga Králová z Dobronína. Takže já ten dotaz specifikuji. Pane doktore, nepostihne vás ten záchvat ješitnosti, protože jsem slyšel takový názor, že europoslance během prvních dvou let si udržují ještě tu svou identitu, ale potom podlehnou tomu tlaku těch ostatních europoslanců a začnou se chovat přesně tak jako oni, co jsou tam díl v té bublině odtržené od reality. Tak to je ta otázka, kterou paní Králová asi měla na mysli. Co kdo má přesně jakou představu o tom chování? Já nechci tady to příliš rozebírat, protože bych hovořil
o věcech, o kterých vím málo a posluchači ještě méně. Takže nicméně to je taková představa, že člověk, který se dostane do nějaké pozice významnější, takže z toho zákonitě zblbne a začne se chovat nepřiměřeně, no, tak to neodpovídá skutečnosti. To souvisí se zralostí osobnosti, kdy lidé jsou schopni sami sebe přiměřeně hodnotit, že se ani nepodceňují, ani nepřeceňují a že pokud jsou zralí, tak samozřejmě se chovají jaksi náležitým způsobem. Zblbnout může člověk, který, já teď budu vulgární, ale lidově se říká, když se stane z hovna pánem. Jo? Prostě lidé, kteří neprojdou tím sítem a dostanou se z nějakého postavení, kde nemohli získat jaksi zkušenosti, tak se dostanou do nějaké vysoké pozice a tam se začnou prostě chovat nepřiměřeně. Jo? To, jako každý, kdo byl na vojně, tak se s tím setkal u některých důstojníků, kteří prostě, když cítili tu moc nad lidmi, tak začali se chovat prostě jaksi nesmyslně. A lidé, kteří jaksi prošli tou cestou z těch málo významných pozic k těm významnějším a na té cestě jaksi nepropadli, tak zpravidla nezblbnou. Jo, čili to neznamená, že jsou nějak nepřiměřeně skromní, ale že si prostě zachovají takový přiměřený, takové přiměřené chování a přiměřené hodnocení sebe sama. Takže já si myslím, že když jsem nespichnul do 67 let, takže už se mi to asi těžko podaří. A pokud se jedná o tu práci v Evropském parlamentu, jo, tak s tou prací je to asi tak, že bohužel jsem konfrontován s tím, že jednak jako poslanec z malé země, která toho málo ovlivňuje, jak si mé postavy, mé postoje, chování, hlasování má malou váhu. Navíc tedy patřím do, říká se euroskeptické, ale já bych řekl unioskeptické frakce, protože já mám Evropu rád, ale mám výhrady k Evropské unii. A my samozřejmě nejsme akceptováni těmi ostatními, kteří jsou rádi, že jsou v Evropské unii. Takže já tam mám nepatrný vliv a tam se mi podaří teda něco prosadit. Ale vždycky samozřejmě to musí být něco, co těm ostatním nevadí a prosadil jsem to jenom proto, že je to nenapadlo a nenavrhli to sami. Protože jinak bych to nemohl prosadit. A vidím tedy těžiště své práce právě v tom, že se snažím zprostředkovávat ty informace, které zjišťuji o tom, co se děje v Evropském parlamentu, tak zprostředkovávat do České republiky. A samozřejmě jsem vděčen Svobodnému rádiu, protože do jiných médií se dostanu těžko a když, tak jsem tam okřikován a jsou mi kladeny otázky, které nedávají valného smyslu. Takže se snažím, aby lidé měli reálnou představu o tom, jak Evropský parlament a Evropská komise vypadají a co od nich lze očekávat. A já jsem sám byl překvapen vlastně, že než jsem tam přišel, že jsem nic reálného o Evropském parlamentu a Evropské unii nevěděl. Protože samozřejmě, že člověk se prostuduje různé oficiální dokumenty, ale to je něco jiného než reálný stav věcí. Takže také dostávám zpětnou vazbu od čtenářů Facebooku Nové republiky a tak dále, že tedy jsou rádi, že se teda aspoň něco dozvědí, aspoň tou cestou, že informace zprostředkovávám. Tak máme tady telefonát. Já se zeptám, jestli se slyšíme. Momentiček. Pana Davida.
Tak, ano. Teď mi nejde vypnout rádio. Ještě to... Zatím to jde, tak se ptejte. Jo, já teda jako nemám otázku, ale chci poděkovat panu Davidovi a teď to zrovna říkal, že čtu ty články a opravdu tam dělám maximum v té poslanecké sněmovně Evropského parlamentu, nebo jak se to jmenuje. A opravdu věřím tomu, že ta jedna kapka, která bude kapat na ten kámen, ho stejně jednou rozbije, protože kdyby tam nebyli jeho, nebo lidé jeho ražení, tak už jsme dávno na konci. Takže moc krát vám děkuju za pořád a pozdravu pana Davida, také člen SPD, a mějte se fajn a držte se. Díky. Naschledanou. Já také děkuji, abych byl rád, kdyby těch kapek bylo více i od jiných lidí, ne, jako zdaleka samozřejmě nejsem sám a nemohu jaksi přeceňovat svůj vliv, ale ten kámen je poměrně tvrdý, takže to jaksi nebude snadná práce. Víte, on, Martin Konvička, když jsme se bavili o práci těch euro nebo unijně realistických nebo skeptických poslanců, to je většinou, nebo jenom ta frakce ID, tak on říkal, že tato frakce tam nemá rozhodující vliv. Ale přece jenom do toho namazaného soukolí ničení Evropy těch ostatních frakcí tam mohou nasypávat po troškách písek. No, ta situace vypadá tak, že se projednává nějaká věc. Jo, například teď se projednává to, že Evropská komise si půjčí od komerčních bank obrovské množství peněz v řádu bilionů a ty pak bude půjčovat jiným zemím, aby byly teda zadlužené a bylo možné je lépe vykrádat. Ano. A to je jistě zajímavý nápad a jistě ode mě nikdo neočekává, že to budu podporovat, jo? Ale většina těch poslanců to podporuje jako dobrý nápad z jiných frakcí. Jenom část takzvaných konzervativců je proti. A takže to jednání vypadá tak, že oni jednají o tom, jak to udělat. A David do toho říká, proč to neudělat. Takže oni Davida samozřejmě ignorujou, protože je zajímá, jak to udělat, a ne proč to neudělat, když jsou ve shodě, že je třeba to udělat. Jo. Jasný. Takže jako... To vypadá, že jsem úplně mimo, protože oni se nezajímají o to, proč to neudělá. Takže proč o tom ten David mluví, když už jsme se dávno shodli, že to chceme. Takže takhle to vypadá. Tak přečtu tady další dotaz. Dobrý den, jsem rád, že nejsem americký nebo západoevropský běloch. Nechtěl bych totiž dělat boxovací pytel. Už takhle stačí, že dělám za třetinu mzdy co Němec a platím to, co on. Ale otázka je taková. Na světě je skoro 8 miliard lidí. Z toho necelá miliarda je bílá. Zbytek světa se stahuje do bílých zemí a tam přemnožují bělochy za podpory bank a médií. Takže co s tím? Kašlat na to, smíchat se a nazdar? Ptá se posluchač Jiří. No, já si myslím, že takhle to není ono. Přeci jenom ta kategorizace podle barvy pleti nebo podle původu je trochu jiná, takže bělochů je stále nejvíce na planetě, protože samozřejmě i většina obyvatel Jižní Ameriky jsou běloši nebo běloští míšenci a Indové, kterých je zhruba stejně jako Číňanů, tak jsou také běloši a tak dále. I zemí, i obyvatelé blízkovýchodních zemí, muslimové, přestože mají třeba tmavou pleť, tak jsou také běloši. Čili takhle jednoduché to není.
Já s tím nemám velký problém. Já vidím ten problém v té frustraci lidí, kteří mají obtíže se uplatnit a z toho plynoucí jejich agresivitě. Ta je sice pochopitelná, ale to neznamená, že bychom jí měli ustupovat nebo omlouvat. Já nemám nic proti lidem jiné barvy pleti, jiné sexuální orientace, je to jejich věc, ale prostě vyžaduju od nich, aby mě respektovali a já jsem připraven je také respektovat. A jakmile mě nerespektují, tak si myslím, že nejenom, že nemám povinnost je respektovat, ale myslím si, že musím tedy hájit svoje vlastní práva, jak nejlépe to umím. Takže já bych to rasové složení zase tak jako nepřeceňoval. Jak jsem tady hovořil o tom, jako druhá nejpočetnější rasa je teda rasa v úzovkách žlutá. To jsou lidé asijského původu, nebudu to blíže specifikovat, víme, co tím rozumíme. A o těch už tady byla řeč, že s nimi nejsou problémy ve směs. Takže pokud tedy nepřistoupili na islám, ale upřímně řečeno, někteří hinduisté, kteří jsou bílí, tak se taky chovají velmi agresivně. Prostě tu věc nelze takhle zjednodušit, že nějak záleží příliš na tom, kdo má jakou barvu pleti. Záleží na tom, kdo jak je schopen se uplatnit a jak je schopen a ochoten respektovat ostatní. Tak ano, právě ostatní. Tak další dotaz. Dobrý večer, pane Davide. Jak je to podle vás s tou neuvěřitelnou Jourovou? Je to vrchol křiváctví, nebetyčná blbost a nebo kombinace obojího? Děkuji za odpověď a zdravím oba, píše Petr z Dětkase. No, kdybych chtěl odpovědět hodně jednoduše, tak A je správně. Takže myslím si, že to je prostě záležitost osobnosti paní komisařky, která je jaksi ochotná dělat věci, které jdou proti zájmům země, z které pochází. Ano. Bohužel je to tak. Takže jdeme na další otázku. Zdravím vás oba. Co si pan David myslí o našich tvořitelech konspiračních teorií sluníčkářů? Teď jsem na Seznamu viděl článek, že Kubera po návratu od prezidenta Miloše Zemana zvracel a jeho žena to komentuje, že na Kuberu netlačili jen psychicky, neudělají snad za chvíli s Miloše Zemana vraha, třeba může i za to, že upálili mistra Jana Husa, ptá se posluchač Fanda. No, já si myslím, že je třeba jako trvat na tom, že máme komentovat věci, které víme, aspoň s vysokou pravděpodobností, když nejistě. Takže co povídá paní Kuberová o tom, jestli někdo zvracel nebo nezvracel a z jakých příčin, všichni víme, že zvracet lze z nejrůznějších příčin. A jestli to je vůbec pravda, to je prostě záležitost jiná, čili já bych tomu nevěnoval jaksi nadměrnou pozornost. Samozřejmě je tady snaha jaksi rozvracet vztahy České republiky s jinými významnými zeměmi na světě a to proto, abychom byli o to závislejší na té země, na jejíž závislosti se stále pracuje. Na závislosti, na níž se stále pracuje, abych tak řekl. Takže, jak to správně popsal pan poslanec Kobza, pan Pavel Novotný, kterého volilo asi 620 lidí, tak nám tady dělá zahraniční politiku a my se tváříme, jako kdyby to byla nějaká významná postava. On dělá jenom ostudu. Problém je, že se k němu sice nikdo skoro nepřidal, kromě paní Adamové Pekarové, u níž to nepřekvapuje, ale také se od něj nikdo nedistancoval. Takže myslím si, že prostě od takových lidí je třeba se distancovat a pokud možno se jim vyhýbat.
a měli bychom se snažit mít dobré vztahy pokud možno s každým. A to i když třeba s ním v něčem nesouhlasíme, ale prostě není dobré pěstovat zbytečné konflikty. A vyprovokovávat v lidech nenávist. Jinak co se týče pana senátora, nebo předsedy senátu Kubery, tak já jsem četl zveřejněnou, teda ne kompletní, ale zveřejněnou pitevní zprávu, takže v té zprávě o příčinách úmrtí se psalo, že to byl rozsáhlý infarkt myokardu. Takže kdyby tam bylo nějaké cizí zavinění, tak určitě by se to vyšetřovalo, ale tady to byl rozsáhlý infarkt a v jeho věku lidé na ten infarkt už dost často umírají, pokud ten život mají takhle hodně stresující, takže tyhle ty konspirační teorie se mi taky nelíbí a to, co říká paní Kuberová, teďka už se mi vůbec nelíbí, pane doktore, protože mně to připadá, že paní Kuberová chce vydělat nějaký obraz nebo udělat obraz z pana Kubery mučedníka, kterého zavraždili za jeho názory, že chce jezdit do Číny a takovéhle věci. Já si myslím, že to je hloupost, že pan Kubera zemřel přirozeným způsobem, tedy dost brzo, ale přece jenom přirozeným způsobem na infarkt. No já bych to hlavně neřešil a nedělal bych z toho nějakou událost, co řekla paní Kuberová. No ono toho jsou plný noviny totiž. No tak jako asi možná je dobře, že noviny moc nečtu. No ale já teda noviny taky nečtu, ale já mám na mysli noviny, ty internetové servery, že jo, ty informační. Já jsem se s tou informací sice setkal, ale patrně hledám informace jinde, takže jsem to vnímal jako okrajovou záležitost, jestli jsou z toho plné novinky a iDnes iHned a podobně, tak to je jiná záležitost. Tam já informace zase moc nehledám. No. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové, výtečný pořad. Otázka hostu. Máme nějaké možnosti ovlivnit Evropskou komisi? Děkuji vám za skvělou práci oběma, píše posluchač Vojta. No tak ovlivnit samozřejmě můžeme, ale jenom tou vahou, kterou máme. Já jsem se tady už o ní zmiňoval. Postavení naší frakce, já budu mluvit zcela otevřeně, postavení naší frakce je takové, že pan předseda parlamentu Sassoli řekl, že proti naší frakci je potřeba postavit cordon sanitaire, což je tedy vojenský pojem, který se užíval v případě výskytu zvláště nebezpečných infekčních chorob, kdy ti lidé, kteří byli zasaženi tou chorobou, tak byli izolováni, aby se ta nemoc nešířila. Čili něco takového vůči nám, což vyústilo v dohodu všech ostatních, zdůrazňuji, všech ostatních frakcí, aby nikdo z našich členů nebyl v žádné funkci. To znamená ani předsedou výboru, ani místopředsedou, ani předsedou delegace, ani místopředsedou, prostě nikde. A to se také stalo. Čili tak to vypadá, takhle si Evropský parlament a jeho členové představují demokracii. A já bych zdůraznil, že v českém parlamentu něco takového je nepředstavitelné. Sice se vyskytují křiklouni, kteří trvají na tom, že komunista nebo člen SPD jako nesmí být členem vedení poslanecké sněmovny, ale přesto u nás ještě existuje demokracie, to znamená, že to zastoupení odpovídá volebním výsledkům. A takhle to v Evropském parlamentu není. Té demokracie v Evropském parlamentu je nesrovnatelně méně než v naší poslanecké sněmovně. Byl jsem tím velmi překvapen, to, co se tam děje, by si tady nikdo nedovolil. Takže to je jenom tak pro upřesnění. Takže mnoho toho opravdu dělat nemůžeme. Samozřejmě, že poslanci z jiných frakcí budou říkat, že to není pravda a budou se vytahovat, kolik udělali užitečné práce, ale to jako je užitečná práce, že jak si podpořili návrhy, které často
které často jsou spíše škodlivé pro naší zemi, nebo jejich prospěšnost je sporná. Otázka další na vás. Dobrý večer. Pane Davide, máte stále před sebou vlaječku České republiky? Ptá se posluchačka Jana. No teď sedím doma, tak vlaječku České republiky zrovna před sebou nemám. Ale pokud jsem byl a naposledy tedy v únoru na jednání pléna Evropského parlamentu, tak jsem vlaječku vždycky měl. Jo, čili takhle to je. Samozřejmě, že do výboru ji nenosím, protože by to vypadalo divně, ale na jednání pléna ji vždycky nosím. Tak teď máme další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale. Zdravím i pana Davida. Pana doktora Davida. A poslouchám. Ale přesně s ním souhlasím s tím, že jak si ti naši poslanci v Europarlamentu mimo něj prostě nehájí republiku. Nehájí nás, nehájí vás. Díky, naschledanou. Naschledanou. Tak. No, oni by se proti tomu ohradili, protože oni vycházejí z přesvědčení, nebo to aspoň tvrdí, a možná, že to je účelové, že naše členství je užitečné, takže tím, že jak si podporují návrhy svých frakcí, tak tím, že jsou úžasně prospěšní České republice, já si to nemyslím. Já bych tam ještě se vrátil k té poslední minulé otázce, než jsem vzal ten telefonát. Pane doktore, je pravda, že vám Sassoli oznámil, tedy předseda parlamentu, že pokud budete mít nejenom vy, ale kdokoliv národní vlajku před sebou na stolku, takže přijde o diety? Je to pravda? Tady se to problesklo, nebo je to nepravda? Já tady jako asi prozradím něco, co bych prozrazovat neměl, jo, pan předseda Sassoli přes svá jaksi vystoupení je na rozdíl od některých jiných funkcionářů Evropského parlamentu, včetně tedy našich pirátů a ANO, kteří jsou předsednictvu, tak je realista. Čili on ví, že zakazování vlaječek je věc, která jenom vede k naprosto zbytečným konfliktům a prostě prohlubování, poukazování na to, že Evropská unie potlačuje jednotlivé státy a to oni chtějí je potlačovat, aniž by si toho občané těch států všimli. Jo? Čili on to pokládá nepochybně za kontraproduktivní, protože není hloupý, jo? Ale pokud jsem byl informován, tak říkal, že prostě byl pod tlakem těch fanatiků, kteří trvali na tom, že vlaječky je nutné zakázat a jejich používání trestat. Jo. Takže to potom vypadá tak, že tam přijde nějaký místopředseda, zpravidla místopředsedkyně, jejich několik takových povedených, kteří, když uvidí vlaječky, tak začnou říkat, že je potřeba je odstranit a ti, kteří je tam mají, je neodstraní. A pak začnou vyhrožovat. To zrušení diet je samozřejmě reálný trest a jsou lidé, nebudu nikoho jmenovat, které to stačí zastrašit, že by nedostali diety, to znamená, že by nedostali peníze na zaplacení ubytování a stravování. A zase na druhé straně jeden poslanec, pan Rivier z naší frakce, řekl na jednání frakce, že nás nemůže potkat větší štěstí, než aby nám zakázali, aby nám zrušili diety, jo. Protože
tím oni jak si prokážou, abych tak řekl, svoji ubohost. Ano. Takže jako mě to teda rozhodně nezastrašuje, ale jsou takoví, kteří se zastrašit nechali. A někteří skutečně ty vlaječky přestali tam nosit. Jo. Takže jim šel po prachy. Pan předseda Sosoli sám se tváří, že ty vlaječky nevidí, protože není hloupý a nechce prostě rozvizovat ty aféry. Jasné. Díky za odpověď. Bylo to naprosto jasné. Mám tady další telefonát. Dobrý večer, teď můžete hovořit, prosím. Dobrý večer, vážený pane Kapale. U telefonu je Pepek z Podolí. Zdravím váženého pana doktora Davida a chtěl bych mu touto cestou poděkovat za skvělé články, které čtu a sdílím na Facebooku a obdivuji jeho obrovský politický přehled a chtěl bych se zeptat, jestli má nějaké informace, které souvisí s cvičením na toho a situaci na Ukrajině, kam zase míří velké americké peníze. Já budu poslouchat počítači, děkuju moc za krásný pořád a ještě jednou zdravím pana doktora a moc děkuju za krásný články. Dobrou noc. Naschledanou. Tak pan. Cvičení armád Severoatlantického paktu, které mělo být největší od dob druhé světové války, tedy ještě předtím, než vůbec Severoatlantický pakt vzniknul, tak bylo odvoláno kvůli epidemii COVID. Jo. Jeho smyslem zřejmě bylo tedy provokovat Rusko na hranicích. Já si myslím, že žijeme ve velmi nejisté době, nevím, nakolik si to lidé běžně uvědomují, ale karibská krize proti tomu byla naprostá legrace. Ano. Proti tomu, co teď, v čem teď vlastně reálně žijeme. Takže všichni víme ze školy, jak strašné důsledky pro Evropu měla 30letá válka, ale já si myslím, že budoucí 30minutová válka by měla ještě horší důsledky. Já bych řekl, pane doktore, že přímo fatální. Právě. Tak, ano. Je to přesně řečeno, protože já to říkám dost často, že si neuvědomujeme, v jaké situaci žijeme. A v podstatě to na to dal jasnou odpověď ve svém vystoupení, tehdy, když zase se tam vyhrožovalo, včetně našich politiků, já jsem slyšel paní Langšádlovou z TOP 09 a pan generál, jak on se jmenuje, Pavel, že by bombardovali Rusko atomovýma zbraněma, dokonce atomovýma bombama, tak jsem si říkal, ti lidé nevědí, o čem hovoří, a Sergej Lavrov to řekl jasně, že každý stát má přirozené právo při napadení se bránit všemi dostupnými prostředky, které vlastní, včetně tedy jaderných zbraní. Tak já si myslím, že to je řečeno naprosto jasně, do čeho nás cpou Spojené státy a podobné, řekl bych, státy, které mají tyto choutky na ruské bohatství. Já se toho taky bojím. Tak a jdeme dál. Dobrý večer. Ráda bych se zeptala pana Davida, jak myslí, že dopadne žaloba prezidenta Trumpa na Billa Gatese. Protože pokud je to pravda, je to nejlogičtější řešení všech potíží na planetě. Hrstka vrahů mezi námi žijících chce zabít většinu obyvatel. Patří před soud. Copak se lidé nedívají kolem sebe? Díky vám i panu Kapolovi za vaši práci, píše Emma. No, já zase samozřejmě neznám podrobnosti, ale chtěl bych říci, že mnohé nasvědčuje tomu, že je tady zcela reálná snaha vyhubit významnou část obyvatelstva planety, protože ti z nejbohatších si představují, že by nárok na pobyt na této planetě měli pouze oni,
a jejich služebnictvo. Takže tím, že by se vyřešila řada problémů. Jako je pravda, že přeci jenom ta rychlost, jakou přibývá obyvatelstvo na planetě, je neúnosná. Víme všichni, že Čína byla kritizována za politiku jednoho dítěte, ale já si myslím, že to je jeden z důvodů, proč Čína získala zpátky to postavení, které měla před 400 lety. Prostě vedoucí síly na planetě, protože oni pochopili, že zdroje nejsou nekonečné. Oni s tím samozřejmě mají dodnes problémy, protože nejsou schopni pokrýt jaksi z vlastních zdrojů své potřeby. Ale prostě myslím si, že není lidským právem mít neomezený počet dětí a potom trvat na tom, jejich děti, které oni splodili, se má starat někdo jiný. To je to celkem pochopitelné, ale ono, vemte si, pane doktore, kde přibývá neuvěřitelné množství lidí. Já jsem úplně zíral, když jsem si srovnal počet lidí v Nigérii v roce 1930 a v roce 2015. To je ze 40 milionů, snad na 180 milionů. To je neskutečný nárůst. Takže se vůbec nedivím, že je